Hele, blížej se volby a určitě jste si všimli, jak jsou všude vždycky po republice billboardy. Politické strany dávají desítky milionů do billboardové kampaně, ale my to takhle dělat nechceme. My vám dneska ukážeme, jak se dá udělat taková jednoduchá pirátská lavička. Za pár šupek můžete na to dát různé věci, třeba do toho zastrkat noviny, takže se z toho stane alternativní držák na pirátský listy a stačí si ve městě udělat zábor a přesně takovouhle lavičku tam klidně na měsíc můžete postavit. Lidi si na ní můžou sednout, pozevlit, počíst si ty noviny a je to super reklama a ještě to je užitečný. A my vám teď ukážeme, jak se dá postavit jeden typ lavičky. A na ty potřebujeme 4 palety. Že z jedné palety uděláme opěrátko a zbavíme těchto dvou prken tak, že je vypáčíme. Ale to není vůbec. Dobrý. První prkno, ale chceš dělat to druhý. Tak já to zkusím. Tak asi tady z týhletý. Tyhle dvě prkna, co jsme vypáčili a vyndali jsme z nich hřebíky, musíme použít na zpevnění laviček z boku. Teď budeme tady z tohoto vrchního dílu teda vyrábíme opěrátko, takže to budeme muset tady uříznout. Uřízneme tady to opěrátko. Teďkon máme připravený tady to fešní opěrátko a už to jenom smontujeme dohromady. Takže pro zpevnění opěrátka připevníme ze zadu na druhý prkno tyhle ty 3 L-ka. Yes! Je tam. Ale tak máme přišroubovaný opěrátko. Teď je důležitý, když to budeme spojovat, aby jsme měli ty palety dobře srovnaný, protože když je nebudeme mít dobře srovnaný, tak to sešroubujeme blbě. To opěrátko si můžeme trochu přivohnout přes ty L-ka. Důležitý je, jak to prkno vede, aby bylo přišroubovaný ke každý té paletě, aby se to tím skutečně spojilo. Takže jeden šroubek dám tady dolů. Jeden tady nahoru. Já tady mám adoptovanýho kohouta. Fakt? A na co máš kohouta? Přináší mi vajíčka. Jo. Za 250 Kč měsíčně 40 vajec. Ne, 20 vajec. Jmenuje se plivník. Aha. Dobrý, pomalu. Se to chytí tomu vodu. Tlač. Dobrá, co to bude? Jo. Teďka uřízneme tady ty růžky, tak aby nepřekážely. Lavičku máme hotovou a teď ji pěkně obrandujeme. Na ten nápis si potřebujete vyrobit šablonu, na to můžete použít karton nebo čtvrtku, anebo takovouhle folii, jako to děláme my. Tady to chytneme. Na závěr použijeme sprej. Teď to necháme chvilku zaschnout. Mezitím to můžeme uklidit. Yeah. Na billboard si nesedneš. Lavičku máme hotovou a teď už jenom zjistit, kde máme ten zábor a můžeme ji tam umístit.